Umělá inteligence je obor informatiky zabývající se tvorbou systémů řešících komplexní úlohy, jako je rozpoznávání či klasifikace v oblastech zpracování obrazu ve formě pixelů či zpracování psaného textu či mluveného jazyka ve formě počítačového kódu. Nebo plánování či řízení na základě zpracování velkých objemů dat inteligence umožňuje technickým systémům reagovat na vněmi z jejich prostředí, řešit problémy a dosahovat určitých cílů, chcete si chat GPT vyzkoušet. Pro přístup k ChatGPT si musíte vytvořit účet na webových stránkách OpenAI. Bude po vás požadovat e-mail a telefonní číslo a hlavní důvod, proč chcete OpenAI používat, ať už pro výzkum, vývoj aplikací nebo pro osobní použití. Po registraci se vraťte na stránku ChatGPT a začněte.